Milí přátelé, na počátku roku jsem znovu objevil krásu a sílu několika veršů z Bible u proroka Jeremiáše. Šťastný člověk, který doufá v Boha, jehož oporou je Bůh. Jako strom zasazený u vody, který své kořeny vyhání k potoku, když přijde vedro, nestrachuje se, jeho listí zůstává zelené a ani v suchém roce nemá starosti a nepřestává nést ovoce. Strom je pevný a stabilní jen tehdy, má-li kořen. Čím hlouběji je zakořeněný, tím stálejší a odolnější je vůči nepříznivým vlivům. Hluboké kořeny však sami o sobě nestačí, aby rostlina mohla žít, musí být zasazena v takové půdě, která dává vodu a živiny nutné pro růst. V Izraeli, odkud pochází tento biblický text, jsou rozsáhlé pouště. Pouště jsou ale i na mapě života každého z nás. V poušti je vedro, sucho, nepohodlí a smrt. Být zasazený u vody ale znamená žít, kvést a nést plody. Když víme, odkud takový krásný strom to, co potřebuje k životu, má, ptáme se, odkud bere moudrý člověk energii k životu? Odpověď můžeme najít v Bibli. Moudrý člověk se nechává vést Bohem a rozjímá o jeho radách. Rozjímání se nevztahuje pouze na intelektuální aktivitu a už vůbec ne na pouhé přemýšlení. Rozjímání zahrnuje mysl, ale i srdce, v podstatě celou naši bytost. Doufat v Boha a mít ho za oporu znamená být jako strom zasazený u vody. Takovému stromu už definitivně nic neuškodí, ani vedro, ani sucho. Přeji vám krásný den.